Dobrý den, tady Jakub a vítám vás u nového videa. Dneska jdeme se potáhnout. Dobrý den, tady Jakub a znova zdravím, tak jsem zas Fantisem. Ahoj. A tady můžete vidět Keora Betu. Má to tam se jménem. A teď se jdeme potápět do akvárium Bety. Já sám. Lidi, tam se dostal lidi žralok a musíme zachránit. Víte toho žraloka? Jo. My jsme akvárium, jestli můžete vidět, a jsme pošel na hradině. Tak lidi, už jsme dopravali a žralka jsme vykropili z akvárka Bety a až jsme se zachramali, jestli jste mohli slyšet. A to je po našich všechno tady v tom videu. A u dalšího videa, ahoj. Alita Flešná. Tady do potápěcí video líbilo, tak to like, odběru zvonit.